Jsme výrobci frézovacích zařízení pro obrábění dílů, které nevyžadují velkou tuhost při obrábění. Tato frézovací zařízení se dají použít na plastové výrobky, dřevěné výrobky, výrobky z měkkých materiálů, převážně pro odhrotování výrobků nebo odstranění přetoků, případně pro frézování speciálních otvorů, které neumožňuje výrobní proces. Tím to ale nekončí. Vybavení stroje umožňuje osadit paže robota jakýmkoliv jiným zařízením. Ožehávací, nýtovací, brousící, vibrační, svářecí a tak dále. Stroj se vykazuje velmi tuhým svařovaným rámem, na kterém jsou ukotveny základní ocelové desky robotů. Kabina stroje je osazena izolačními antistatickými panely z purpěny v celé ploše stroje a plastovými kompozity. Vnitřek stroje je navrhnut pro snadnou a čistou údržbu. Všechny rozvody jsou umístěny v rámu a jsou snadno přístupné. Součástí panelu jsou polykarbonátová nerozbitná okna. V přední části je umístěn 15-palcový ovládací touch panel nebo jiný dle požadavků zákazníka. Panel a ovládací prvky jsou umístěny v masivním, designově řešeném rámu panelu z hliníkového materiálu. Panel umožňuje komfortní ovládání a nastavení stroje v předpřipraveném prostředí, které pracuje na operačním systému Siemens Simatic S7500. Stroj je osazen rychlovraty s bezpečnostními prvky, které anulují riziko úrazu a splňují nejvyšší požadavky moderních zařízení. V zadní části stroje jsou umístěna podpůrná zařízení, včetně hlavního rozvaděče. Uspůsobení stroje umožňuje variabilitu procesu vzhledem k požadavkům zákazníka. Maximální využití produktivity a efektivity procesu zajišťuje otočné lože, kde operátor zakládá a zároveň vyjímá opracované díly při spuštěné operaci. Tento proces nemá vliv na strojní čas zařízení. Počet robotů umístěných v buňce lze variabilně měnit, a to tak, že je možné ji osadit jedním až třemi roboty.
Stroj si celkově hlídá všechny komponenty a v rámci opotřebení jednotlivých komponent včas upozorňuje na jejich servisní intervaly tak, aby produktivita a efektivita stroje nebyla nijak narušena případným zanedbáním nebo opomenutím nutné údržby. Stroj je možné přepravovat transportními vozíky anebo zvedat jeřábem za předpřipravená oka. Vyrovnání stroje zabezpečují tuhé stavěcí nohy. Dle přání zákazníka může být stroj osazen různým stupněm vybavenosti. Automatický odvod odpadu až do připraveného kontejneru, což zefektivňuje a nezatěžuje výrobní proces. Automatická výměna nástrojů, v tomto případě frézovacích fréz. Automatická kalibrace, například nástroj lože, nástroj obrobek a tak dále. Naklápění dalších os pro náročné operace nebo vyklepávání odpadu. Různé druhy ofuků a přetlakových kabin nástrojů. Osazení různým počtem robotů, jedním až třemi, dle potřeb výrobního procesu. Osazení stroje automatickým načítáním kódů. Přihlášení ke stroji v různých stupních oprávnění, například pomocí RFID, DALAS a tak dále. Doplňkové vizualizační panely pro snadné a kontrolované založení dílů. Připojení stroje k nadřazenému systému. Sledování různých provozních stavů a produktivity stroje. Sběr dat. Automatický úklid stroje roboty uvnitř a lože. Signalizace a měření opotřebení nástrojů, včetně automatického hlášení operátorovi. Zaškolení obsluhy pomocí vizualizace přímo ve stroji. Bezpečnostní závory, lišty vrat, zámek zadních dveří.